Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Robloxu s Vendou. Kus. A dneska tady máme Find the Button. A nemůžu se připojit, nevím kam, se mám připojit. Vyber něco, je tady fakt strašně moc nově přidaných. Už jsme tohleto něco takovýho, vlastně tady jsme to hráli. Ano, tohoto jsme. Tohoto jo. To je mod, chceš jo, tak ho jenom musím najít. Ale celkem nahoře byl. Tady. Oh. Dobrá, no, tak věřím tomu, že najdeme většinu buttonů a že se teda dostaneme daleko. Oh, ale já vůbec nevím, kde. Vždycky, teďka hledá takový ty malinký, úplně zase nevím co, že dobře, že ono to vždycky je vždycky malý. Je takový úplně i neviditelný v podstatě. No, já teda vůbec nemůžu nic najít. Zatím taky nevidím. Nemůže být podělaný uhraček. Šmarja, a to je fakt až divný, ne? Nebo to tam nahoře? Jak víte, my hrajeme první a už se tam vlastně zaseknem. To chcete. Nebude to jedno tady stěhat? Mám ho! Tak to, jo, no, vidíš ho. Ježíš, a jo. Jo, že to automaticky hodí do dalšího levelu, že jo, se ti neotvírá. Jo, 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 se ti neotvírají dveře. Dobře, tak můžeme pokračovat dál. To je vlastně ve finále dobrý už jen co se týče toho, že kdyby se chtěla dát hrát v mulťáku i s jinýma lidma. Jo, to je pravda. Že dokovat to vlastně nenajdeš ty, tak tě to vlastně nikam nedostane. Aha. Okej, okay, ale teda další. Mám nahoře. U těch chobotníček. A jo. Okej, okay, neříkej mi to, já to vždycky budu hledat. Takhle když si to řekneme to navzájem, tak to je pak to. Jo, tak já už mám. Já už jsem našel. Mám ti to jo, říct? Jo, já taky. Sakra. Kde jsi u toho byl? Kurňa. Já už jsem zase našel. Ty vole. Tak to neříkej, rovnou se tam portní. Dobře. Ne, ty ale já zase nechci být naproti. Já se portnu a já už zase jsem našel další. Jo, tady. Já už jsem našel zase další. To si děláš srandu, ty vole, člověk se ani tady nerozhlídne pořádně a ty už máš další. Nebo jak si říká, že nerozehře, no nezahře, víš co. No a teďko já to tady teda najít nemůžu. Dobrý. Jo, tak už jsem zase našel. Ty vole, ti... Dobře, tak ne, no. Víš co, Václav. A já jsem neřekl, kde. To je jedno. Máš to, vidíš. Teda ty ani jako neprolezeš pořádně celou mapu hned. Už jsem to našel. Já už jsem to našel. Už jsem to našel. Na random prostě někam jdu a najdu to. Už jsem to našla. Ty zmetku. Já taky, dobrý. A jako zajímavý, jak to vypadá tady. Jakože všechny ty věci zase zakomponovaný do toho. Mi přijde, jak kdyby to byl nějaký easy mod. Jo, už jsem našla dva. Okej. Okay. Nechtěla jsem ti to říct, tady počkám. Než se tady ke mně dostaneš. Já si myslím, že to budeš mít hodně, hodně rychlý. Jak ten jeden jsem udělal, já mám i ten druhý. To byl taky jednoduchý. Já jsem teďka tady, já tady teďka zatím nevidím. Tady jsou, jak jsou tady ty panáčkové, že jo, tak prostě takový to, není to ten panáček? Očividně ne. Očividně, ano. To je jaký panáčka? Není to nic! Není nahoře? Já nevím. Tady to je takový fakt složitý. Já si myslel, že jsem to našel, ale nenašel. Tak co to je? Kde to je? Já nevím. Tady to je fakt blbě schovaný. Nebo dobře schovaný takhle. Ne blbě, ale dobře schovaný. Nebo je to třeba mám to. Ze spoda. Já jsem tam koukala, ale... Ne, jo, aha. Jo, tak to tam hodně dobře splývalo s tím. Jo, tak já už jdu dál. Já taky. Okej, okay, co je sakra tohleto za lokaci? Jako... Nevím, tady dokonce jak domino nebo něco takového. Ty jsi ani nic neřekla, že to máš, proč to neřekneš?
Jak mám potom vědět, jestli už jsi dál nebo ne? Já nevím, tak napadne tě to možná? To není. No nenapadne, když nic neřekneš. Dobře, tak příště, ale zatím to nevidím. No co, že to bude na nějakém tom dominu? Není? Není. To je fakt divný, já bych normálně řekl, že to bude na dominu. Je to má obraze? Nevím, nevidím. Nebo tady? Ne. Kurně, tady nevím, tady nějaký... se potom dá vyskákat, ale jakože, že třeba by ses jako mohl rozhlídnout. To ne. Já mám. Dobrá, nejde tady zatím, že jo? Tichý, já říkat nic nebudu. Já bych ti to normálně řekl. Zajet tam tou kamerou, to taky jako vůbec. A, už to vidím, žlutý. Jo. Tyjo, teďka asi po téhle hře si dám oraz, už mě bolí jako fakt oči. Navíc teďka, když se vám jako oddaluje, přibližuje ta kamera, tak je to fakt jako nepříjemný. Dobře. A já jenom, tak v pohodě. Tak, ty máš jiný oči než já. Přesně tak. Mně to je opravdu hodně, hodně nepříjemný. Ty vogo. Ty tady fakt vůbec nevidím. Nebo to je tady nahoře? Ne. Ne, tam jsem koukala. To je, proč to tady není? Není to ze spoda zase? Ne. Já bych třeba čekala i na té kostce, že by to bylo, ale no, to je všechno kulatý, že jo? Já jsem se právě koukal, jestli třeba to černý právě, jako na tom kulatým černým, jestli to není. To mi neříkej, že jsme tak slepí. Já bych řekla, že jo. Nebo i na tom bílém bych třeba řekl, že by to mohlo být. Taky to není. Je fakt divný. Já se schválně kouknu ještě sem. Já nevím. Jo, no tady to bude asi takový oříšek. Trošičku možná jo. Nebo si říkám, nebude to v té hvězdičce? To taky ne, viď? Je... Kámo je. A jo? Je, dobře no. A vidíš, napadlo to mě. Napadlo no, ale ty vogo. V pastelkách to není, tam teď koukám. Jak ten ocas tady prostě fakt jako projíždíme a najednou... Je to v té hvězdičce? Stane se, no. Jo. A... Jinak mám to. Cože, jak jako? Aspoň jo. Jednou. Mám to taky. Ale já to nemůžu stisknout. Co to je? Ale mi to nejde ťuknout. Jak to nemůžeš stisknout? No nejde. Jo, aha, tam je na tom napsáno, že haha, you got baited, this was a fake button. To byl ještě nějaký fakeový, jo? Ne, no, ne. To si fakt děláš legraci, jo, mám to, no. Našel to, jo. Nemám zatím. Jakože to by mě fakt nenapadlo, že tam někdo hodí fakeový button a ještě se mi vysměje do ksichtu. Tohle vážně ne, jo. A tady teda nic. No tak. Už jsem ho asi našla. Jo? Mhm. A teďka klikat nebudu. Ty zmetku. Říkáš, že už jsi ho asi našla, jo? Mhm. A jsi furt někde blízko něho? Ne. Nebo to možná jo. Ne, řekla jsi hned první věc ne, takže to bude někde jinde. Já mám ho. Protože jak jsi pak řekla, že nebo možná jo, a tak úplně jsi říkala, no ne, protože ty jsi instantně jako řekla první věc, co tě napadla, že jo. Jaj, tak příště. Prostě jsem tě nachytal. Mhm. Máš? Jsi mě odhalil. Jo. Nemám. Ještě to je na prd, já nevím, co teda teď. A ty ho máš? Ne. Takže jo. Ne. Jo. No nevidím to, kde to je. Já jsem to furt nenašel. No, tak to teda nevím, ty vole. Kde bude zase? Na nějaký kouli třeba? Koule furt tady oblížím a nic tam není. A dost mě teda vytáčí ty koule, protože furt nemůžeš ani normálně chodit.
Jo, už jsem to našla. Jo, kde? Neřekl. Ale, prosím, ne. Jsi koukala na koule, takže na kouli to na 100% bude, takže na makině kouli. Myslíš, jo? No. Jsi si tím jistý, že to bude na kouli? No. Jo? A už to našel? Ne. Já nevím, kde to je. Tak pojď za mnou. A to není na kouli? No to není na kouli. Kde to je? Ježišmarja! To je celkem vidět, jo? Nechci nic říkat. To bylo easy. Ty jsi to fakt neviděla? Ne, já to nevidím, já jsem u toho, ale nevidím. Jo, už to vidím. Já to teď už... No. Noob nám ho zasednul. Jo. To byl zase takový ten jeden případ toho, že jsem přišel někam a tam to bylo na random, to tam bylo, víš? No jasný. A já nevím, proč tahle ta skříka je tady asi hodněkrát skopírovaná. Je to možný? No, 100%. Bude to někde zatím? Ne? Nevím, taky jsem koukala. Nebo to pod tím? Taky. Já mám. Někde pod tím? Ne. A kde pod tím? Ne, nejde pod tím. Ty vogo. To nevidím já. Pod stůlem. Jo, už to vidím, modrý. Koukám furt pod stůl, ale jak to bylo modrý, tak to nebylo vidět, že jo? Já jdem. Tak jo, tak čau. Viděla jsi mě aspoň, kde jsem byl? Jo, viděla jsem, kde jsi byl. Je dobře. Ale teďka to najít. Kde jsi mohl kliknout úplně všude. Buď jsem tak klikl, anebo jsem tak neklikl a byl jsem vedle toho. To už je na tobě, musíš na to přijít, Maki. Já ho vidím, ale já tam nemůžu došáhnout. Musíš to doskákat, no, to je obíčkovej. No. Jsem tam. Já, kde to je teď? Prošel jsi všechny domina? Jo. Ze spodu stolu to není. Není no, asi stejnou taktiku by neudělali znova no. A nikdy nevíš. A opět ta skříň jo, opět ta skříň. Maki? Děláš si srandu? Tady je, že prý nějaká panenka se prý za to zamkla. Jak se vám odsud dostat? Najdi baton. Panenko, ty jsi to zasedla určitě, co? Já bych se nedivila. Kurňa, ale no tak. Hej, týpko. Já jdu pryč. To je fakt divný. Ježiši Maria, ani nevím, kolik to tady má stagí. Já taky ne, počkej, můžu se možná podívat, jestli chceš. Toy mod má, prosím tě, 24 stagí. Takže jsme skoro na konci. Ano. Některý jsou jako jednoduchý, že je najdeš, a některý jsou zase jako těžký. Právě. A nebude to fakt u té panenky? Zkus se tam mrknout, já vůbec nevím teda. A teďka jsem čekala, že už zmizíš. Jakože bych tě tady nechal, jo? Jo, že víš, kde to je a jak zmizím, tak v podstatě heč a mám to. To bych mohl udělat někdy. Vidíš, ale takováhle věc by mě třeba nenapadla. Aspoň vidíš, že jsem k tobě hodnej. Kam jsi zmizel? Já mám štěstí. To mě jako kdybych to dopověděl, že jsem na tebe hodnej, tak čau. No já bych se nedivila. Já nevím, nebude to zase na té zdi nějaký, jako já nevidím žádný čtverce. Maky, vážně jsme takový dementi, že neumíme koukat na domino. Že to je, ano, to je na dominu. Jo. Vždyť já jsem ti, a jo, tady. Vždyť já jsem ti říkala, jestli jsi ho kontroloval. No a já vím, ale mě to přišlo, že tam nahoře, že tam žádný není, prostě, já nevím. Podivný prostě. Velmi Bože. Divné. Dobrý, tak jsme dál. Mám, to je taky jednoduchý už zase, tady nahoře. To bylo jednoduchý. Jo, tady, růžová.
trojka. No. Mám. Ne, nemám. Ono to tak vypadalo. Jo, vidím tady za rohem. Akorát prostě tam pokračovala braňka, nebo prostě to pásmo. Rozumím, rozumím. No, vypadalo to tak jako no. Teďka jsem chtěla říct znova, mám. Mám. Nahoře? Jo. Jo, vidím. A jo, pěkně. A to je poslední stage. Puh, tak tohle bude těžký asi. A teď, ne, je to úplně jednoduchý. I to je možný. Hodně jako chybějí tam kostky, že tam jsou jako díry mezi nima. Kostičky. To je pravda, no, že by to mohlo být mezi těma, no, mezi těma děhurama. No právě. Úrně. A najít jakoby jeden čtvereček malej, celkem malej, tak je jako těžký. Co ti chce, no. Musíš koukat fakt jako z každý strany. Kde by to mohlo být? Nevím. Jsem tady u posledního taky nic. Třeba já i klikám jako, jak máte vlastně tohleto černý, tam kde je většinou to číslo, tak i na to třeba kliknu. Že jo, vím, no. Že párkrát se nám taky stalo, že to bylo na tom. Hele. Ha! Mám. Dobrý, máme to! Ježíš, moje oči právě teďka utrpěly modřinu. Modřinu? Jo. Já si jdu dát chvilku oraz od počítače, protože úplně cítím, jak mě bolí, takže si asi něco půjdu pustit jenom do sluchátek a zavřít oči a prostě lážo plážo. Doufám, že se vám to aspoň trochu líbilo, protože fakt teďka jsme si hodně nalámali, jako prostě fakt to bylo těžký. Na co si budeme? Na nic, já to nebudu prodlužovat. Mějte se hezky, já čus. Čus.